Blíží se Velikonoce a bude pár dní volna, tak bychom si měli připravit nějaké putovní kamínky, až se vydáme v těchto volných dnech na výlet. Vymysleli jsme velmi jednoduché kamínky, na které nemusíte umět vůbec malovat. Vezměte si akrylovou fixu s větším hrotem a začněte tečkovat. Průběžně měňte barvy a zkuste takto vytečkovat tvar vajíčka. Pak už stačí vzít černý fix, dodělat hlavu, nožky a čumáček, doladit bílou a velikonoční putovní kamínky jsou na světě. Co na ně říkáte?